Postupem při zpracování znaleckého posudku se rozumí práce s daty po nezbytných krocích. Struktura postupu je uvedena v paragrafu 52 vyhlášky 503/2020 sbírky. Data jsou oborově specifické vstupní informace, které znalec analyzuje, aby vyřešil zadanou odbornou otázku. Jsou to například podpisy na listinách, účetní data, tkáň lidského těla, chemické látky, výtvarné artefakty a podobně. Postup má kruhové schéma s počátkem u odborné otázky, kterou je formulován cíl znaleckého zkoumání. Data, se kterými znalec sofistikovaně pracuje, mají vždy svůj zdroj, musí být určitým způsobem sebrána nebo vytvořena, zpracována a analyzována tak, aby znalec dospěl k výsledkům, na jejichž základě může formulovat závěr, tedy odpověď na zadanou odbornou otázku. Dva kroky z uvedeného postupu mají specifický význam. Jsou to interpretace výsledků a kontrola postupu. Interpretací výsledků se rozumí vhodný způsob uvedení výsledků do takových souvislostí, aby spolehlivě vyřešili zadanou odbornou otázku. V rámci kroku interpretace výsledků vezme znalec v potaz i takové informace či data, které nevstupují do analýzy, ale mají vliv na přesnost závěru znaleckého posudku. Tyto informace bývají obvykle součástí zadání znaleckého posudku, a to jako skutečnosti sdělené zadavatelem. V některých případech se s takovými informacemi znalec seznámí až při samotném zpracování znaleckého posudku nebo nejpozději při kontrole svého postupu. Každý uvedený krok postupu je krokem nezbytným a pro každý z těchto kroků musí znalec uplatnit určitou metodu nebo zvolit určitý dílčí postup. Metody jsou oborově akceptované, téměř bez výjimky publikované a jako takové jsou považovány za součást odborného standardu dané disciplíny. Užití metod je tedy předpokládáno u znaleckých oborů s vědeckým základem. Ostatní obory, například řemeslné, používají v rámci jednotlivých kroků obvyklé postupy. Protože znalec řeší i velmi specifické případy, kdy pro některý krok například neexistuje metoda nebo by byla existující metoda nevhodná, pamatuje zákon i prováděcí vyhláška na výjimky. V odůvodněných případech proto může znalec pro určitý krok použít takového postupu, kterým lze metodu nahradit. Nezřídka se jedná o určitý dílčí experiment, například ve forenzních disciplínách. Do znaleckého posudku pak znalec namísto metody popíše, jak v daném kroku postupoval, aby bylo možno takový postup přezkoumat. Jednotlivé kroky postupu jsou provázány tak, že každý krok vychází z hned předcházejícího a zohledňuje hned následující. Specifickou výjimkou je krok kontrola postupu, při němž znalec logicky vychází ze všech předchozích kroků postupu, nikoliv jen z hned předcházejícího. Dlužno zdůraznit, že všechny kroky postupu jsou implicitně podřízeny cíli zkoumání, tedy zadané odborné otázce. Účelem a smyslem povinné strukturace postupu znalce je přezkoumatelnost tohoto postupu.
Na jednotlivé kroky postupu lze též pohlížet jako na hodnotící kritéria, se kterými mohou pracovat jak znalci, tak právníci. A protože jde o princip strukturální, nikoliv obsahový, jedná se o incidenční hodnotící rovinu, na které může participovat právník i znalec. Strukturální kritéria totiž nezasahují do judikatorně ustáleného výkladu, podle něhož je soudce při řešení odborných otázek laik a znalec se nesmí dopouštět právního hodnocení. Postup znalce a náležitosti znaleckého posudku vychází ze strukturálního konceptu, který je podrobně objasněn ve studii o přezkoumatelnosti znaleckých posudků, publikované v roce 2017. Sledujte nás na Facebooku, YouTube a Twitteru, kde postupně uveřejňujeme příspěvky ze znalecké oblasti.